Děkuji, dobrý den, nebo dobré dopoledne. Já bych chtěl jednak poděkovat všem organizátorům, mezi všemi Michalu Čepelovi a dalším, kteří se podíleli svojí aktivitou a absencí spánku na tom, že jsme se tady dneska sešli u tohoto důležitého tématu. Zároveň bych chtěl připomenout, že tuším u toho pultíku vzadu je možné si vzít text Michala Čepely, který je dle mého mnohem lepším úvodem do toho tématu, než to, co tady já budu říkat. Můj úkol tedy bylo neopakovat úplně to, co v tom textu je, protože ten si můžete vzít a projít, a myslím, že částečně vychází k deníku referendum po částech. A zároveň tedy zopakovat velmi stručně, co tam je, nebo nějaké části, a zároveň říct něco navíc, abychom zbytečně nedublovali aktivitu. Takže já rovnou skočím do toho tématu. Já asi bych chtěl pohovořit hlavně nad tématem otázky sdílení nebo otázky vyvedomu jakéhosi altruistického chování, respektive velmi stručně představím v první části svou příspěvku některé antropologické a evolučně psychologické výzkumy, které se zabývaly hlavně studiem v současnosti zachovaných přírodních národů, to znamená, zabývali se tím, jakým způsobem tam probíhá to, čemu říkáme sdílení a solidarita, hlavně intraskupinová, které nevyznívají pro Commons úplně pozitivně, a v druhé části se pokusím hovořit o vzniku kapitalismu tak, jak to formuluje Woodová, Brenner a ta škola historická, která se snaží ukázat, že kapitalismus je ve skutečnosti výrazně odlišným systémem než předkapitalistické formy, že nejde o pokračování nějakých prvků, které by byly přítomné ve společnosti již před kapitalismem. A pokusím se vypointovat ten svůj příspěvek v tezi, že konec konců i naše vnímání těch antropologických výzkumů, naše vnímání kapitalismu je hodně podmíněno určitou vlastně bazální filozofií, která je postavena tak, že zdůvodňuje existenci kapitalismu a vytváří něco, čemu říkám naturalizace směny. To znamená, naturalizuje směnu, vytváří dojem, že směna je něco přirozeného, že to je jakýsi podklad, který je přítomen ve všech sociálních vzorcích, a pokusím se vlastně nějakým způsobem rozleptat tento náhled. Commons samozřejmě budou tady pravděpodobně během dneška mnohem povolanější lidé. Je to prostě pojem, který odkazuje tedy k veřejně dílním statkům, a mně se jeví jako jedna z možných programových alternativ k současnému kapitalismu. Český ekvivalent toho slova můžeme v určité tradici používat slovo občina, ale není to úplně nejpřesnější. Jaký je tedy vlastně význam, když se podíváme na slovo commons normálně do slovníku, jaká významy nám vyjedou, když totiž dobře mapují to, o čem vlastně budeme hovořit celý ten den. Tak první významy jsou trochu odlišné, byť mají k sobě blízko s tématem, o kterém hovoříme, a to je prostý lid. Někdy se tím slovem také označuje třetí stav, známá metafora odvozená od CSS-ova textu z francouzské revoluce, nebo také v přeneseném slova významu obyčejný lid, ale také například menza, společné sociální prostory, prostor, kde se společně stravují lidé, dokonce lze nalézt to používání toho slova, bylo používáno pro význam slova jídlo. Také slovo commons může označovat veřejné prostranství, a to jsou nám nejčastěji tedy obecní pastviny. Já myslím, že už tento jednoduchý přehled základních možných významů po té, co si to slovo dáme do jednoduchého slovníku anglicko-českého, hezky zobrazuje to pojmové pole, které se vlastně budeme celou dobu pohybovat. Co to tedy znamená? Co znamená žít v dnešní současné moderní kapitalistické společnosti? Ještě než přistoupím k tomu, že vás seznámím s pár těmi antropologickými závěry, tak a je potřeba si uvědomit, že ty výzkumy byly dělány již v současné době, to znamená, že je otázka, do jaké míry jejich vyhodnocování, ale samozřejmě i to, jakým způsobem probíhají ty sociální interakce v těch původních tzv. Přírodních národech, zda jsou nebo nejsou ovlivněny tou modernitou. Tak velmi zajímavá věc, kterou je třeba si
podle mého názoru vlastně celý den dneska uvědomovat je, že lidský druh, tak jak ho známe, je možné z historického hlediska vnímat na planetě v té současné formě minimálně posledních 200 000 let. Pokud přijmeme nějaké základní teze evoluční biologie, evoluční sociologie a tak dále, tak samozřejmě těch 200 000 let dějin toho druhu se nějakým způsobem vtiskávají nejen do kultury, která je relativně velmi proměnlivá, a to se právě největší kulturní show za těch 200 000 let. Ve smyslu nejrychlejší je podle mého názoru právě vznik kapitalismu. Tak ale zároveň těch 200 000 let se muselo nějakým způsobem zapsat i do, nejen do kultury, ale vlastně i do toho, co můžeme vnímat jako výsledek nějakého genového působení. A když se na to zamyslíme úplně jednoduše, tak. A rozdělíme si těch 10 000 let obrazně na 24 hodin, na jeden den, tak nám vyjde, a budeme se ptát, po jak dlouhou část toho dne žijí lidé v jakém z ekonomicko-hospodářských režimů, tak nám vychází, že asi do 22. hodiny večerní a 38. minuty ty společnosti fungovaly na bázi lovců a sběračů v té či oné podobě. Takže asi k hodinu a 12 minut před půlnocí vzniká postupně, samozřejmě ne ve všech prostorách v té době, ale vzniká to, čemu říkáme zemědělství, které se rozvíjí, které končí v úvozovkách jako ta dominantní forma v tom smyslu, že by určovala sociální vztahy, jako hlavní forma, která určuje sociální vztahy, končí asi 11 minut před půlnocí. Těch 11 minut před půlnocí, pokud půlnocí myslíme dnešek, tak je přibližně rok 1500, kam je možné klást vznik moderní společnosti, modernity, to znamená konec 15. století. Objevení Amerik a vytvoření toho světosystému, tak jak to známe dneska. Znáte, tato jednoduchá metafora nám přibližuje to, že ty sociální vzorce, které se pomalu rozvíjely za těch prvních asi 20 hodin, 22 hodin, jsou samozřejmě velmi silné, mají velmi významnou, mají určitý významný vliv a mohou také mnohé povědět. Tak, když se podíváte na ten text, který máte i k dispozici jako učení k té konferenci, tak samozřejmě tématu nějakého původního uspořádání před vznikem modernity, když to řeknu jednoduše, se věnovala velká část filozofů a vlastně i sociologie jako věda vzniká v reakci na modernitu, snaží se analyzovat tu obrovskou sumu změn, ke kterým došlo právě postupně po roce 1500. Během 15. století. Mezi všemi, kteří se snaží analyzovat něco jako původní stav rovnosti nebo nerovnosti, jaký si původní stav, to znamená všichni ty teoretikové, tu společenské smlouvy a tak dále, tak to jsou autoři, které běžně spojujeme s filozofickými obdobími humanismu a osvícenství. Patří tam Rousseau a John Locke samozřejmě a další. Kdy všichni se zamýšleli nad jakou společenskou strukturu, jaké uspořádání měla společnost v jakémsi původním stavu. No, více či méně je to samozřejmě pokus o to zkoumat něco jako dějiny lidstva, zkoumat přes chudce nás, myslím těch lidí, kteří nad tím přemýšleli, jako to Rousseau. A do značné míry se domnívám, že tam docházelo k určité romantizaci těch představ předmoderních a velmi drsně se ty představy zobrazují třeba v té slavné ideji jakéhosi cnostného divocha, který pak byl ten vzorec, byl jeden ze vzorců, se kterým připlouvá Cortés ke břehům prostě Latinské Ameriky, dnešní Latinské Ameriky, a vlastně přistupuje k těm lidem s představou, že tam najde jakési bytosti, které byly vlastně netknuté z hlediska kultury a tak podobně. Dnes jsou to pak další problémy, kterým se možná dostanu později. Co chci říct je to, že si myslím, že pokud uvažujeme nad konvenci jako nad obecně sdílenými stavky, nejčastější formou, a to už si myslím, že bylo implicitně vidět z toho, co jsem teď říkal, nejčastější formou, jak nějakým způsobem sdíleného statku byla samozřejmě půda po většinu dějin lidstva, tak si myslím, že bychom neměli podléhat prostě úplně romantizujícím představám a neměli bychom zůstávat, upívat na nějakých historizujících
zdůvodnění, pokud bychom měli prosazovat komunisty jako jeden ze styčných bojů nějakého nového socialismu, tak si myslím, že musíme rozvinout úplně jiný typ argumentace, nikoli historizující, odkazem těm 22 hodinám, ale spíš jiným způsobem. Já se pokusím naznačit, jakým způsobem závěru toho svého příspěvku. A určitým varováním, proč ne romanticky, proč ne romantizujícím způsobem, jsou právě ty některé závěry antropologických nebo evolučně psychologických výzkumů. Velmi, které se týkají právě toho, jakým způsobem vzniká ve sociálních skupinách takzvaných původních nebo přírodních národů, jakým způsobem tam vzniká fenomén sdílení a podobně. Mezi všemi existuje několik, asi tři nebo čtyři, které dneska představí velmi stručně. Samozřejmě velká část evoluční psychologie se věnuje tématu vzniku něčeho jako sdílení v rovině rodiny nebo řečeno trošku méně zatíženě tou evropskou terminologií v rovině jakýchsi příbuzenských vztahů. Tam samozřejmě vzniká i to taková jakási prvotní doba práce mezi mužem a ženou, kterou to lidstvo procházelo také již velmi dávno. Ovšem, samozřejmě, kromě příbuzenské solidarity nebo strategie sdílení se objevují i sdílecí strategie v širším množství lidí v jakýchsi tedy sociálních skupinách. A ke zkoumání těchto fenoménů přistupovali různí antropologové nebo psychologové tak, že samozřejmě se snažili buď většinou nějakým pozorováním přítomnosti těch kmenů, které je možné považovat za takové, které ještě nebyly tou modernitou úplně polazeny, a buď tam zkoumali, jak si pozorovali chování, sociální interakce, nebo dokonce navozovali určité experimentální situace. A tak to můžeme hovořit například o tom, že sdílení se nejdřív dlouho v té evoluční psychologii jevilo jako vlastně dlouhodobá strategie zajištění přístupu k potravinám nebo k určitému sociálnímu statusu v té skupině, nikoli k nějakému hmotnému bohatství, zisku a tak dále, ale skutečně pouze zajištění přístupu k potravinám. Dokonce některé ty výzkumy naznačují, že ta strategie není individualistická, jak bývá někdy interpretována, ale spíš právě skupinová. Co je tím myšleno? Například Hames, došla v jednom ze svých výzkumů, kde zkoumala jeden kmen Janumanů, což je kmen, myslím, zvolený Gvinej, a v zásadě kombinuje pěstitelství, takové primitivní, které je kombinováno teda se sběrem, ale zároveň muži tohoto kmene chodí lovit. A ona zjistila, že lovení je to, co je výsledkem toho lovení, to, co přenesou ti muži do té vesnice, se stává také mnohem častěji sdílené. Jinými slovy, to, co většinou ta ženy sbírají v okolí vesnice nebo pěstují, tak je sdíleno mnohem do menší míry, myslím, mezi jednotlivými páry nebo mezi jednotlivými rodinami, zatímco nějaký úlovek je samozřejmě sdílen častěji, a dokonce z velikostí úlovků, pokud to má větší zvěř, tak dokonce má větší ochota těch lidí sdílet. Interpreti to vysvětlují tím, že samozřejmě se zde projevuje několik fenoménů. Především je to, že se tím snižuje riziko zkažení toho masa, které je přeneseno do té vesnice, vlastně se rozprostře mezi tu skupinu, tedy, protože samozřejmě nějaké plody se mohou skladovat mnohem lépe. A tím pádem dokonce jeden z interpretů tvrdí, že právě tak to vzniká v tohoto kmene vlastně, co čemu bychom mohli říkat veřejný majetek. Že veřejný majetkem je to, co může podléhat nějaké variantě zkažení, může, a zároveň je to pod získání tohoto, masa z velkých zvířat je zároveň pod větší hrozbu nebezpečí. Takže druhým takovým interpretačním znakem je to, že jde vlastně o strategické snižování rizika. Tím, že se úspěšný lovec podělí s tím neúspěšným dnes, tak dlouhodobě snižuje riziko. Zároveň potom interpretovali další součásti toho výzkumu postupně do 10 letech a došlo se k tomu, že tam dochází i k variantě vlastně něčeho, co bychom mohli nazvat
sociální ocení lidí. Prostě dobří lovci, kteří zároveň se více dělí, mají získávají určitý interskupinový status, který ale, a to se dá doložit tím, jaká slova byla používána pro vůzovká žádost o poskytnutí toho masa, ta slova byla tato dej, nemám, nikoliv dej, já ti dám v budoucnu. To znamená, byl tam vlastně argument, který byl postaven nedostatečností, absencí toho masa u toho člověka, který byl příjemce. To znamená, že to není možné úplně redukovat na tu směnou teorii nějakou, že to je nějaká dlouhodobá strategie toho, jak vlastně dneska teda mě se daří, jak se dneska podělí, že maso by se mi stejně zkazilo a v budoucnu se podělí někdo jiný. Dokonce při dlouhodobější pozorování se dospělo k tomu, že existují dobří a špatní lovci, logicky, schopnost to je nějak distribuovaná nerovně mezi lidmi a ty dobří lovci dlouhodobě se dělí více, a dokonce v společném součtu také méně konzumují maso než špatní lovci. To všem to občas vedlo, ale ne v nějaké výrazné míře, že ti dobří lovci trošku jim klesala ochota, jak si lovit. Dost času prostě snižovali počet hodin. Nicméně evidentně v tom rozhodování těch členů tohoto vlastně přírodního národa, který samozřejmě je nějakým kontaktu s civilizací, tak tam hrálo roli rozhodně jiné hodnoty a jiné normy, než to, co takovou budu představovat jako něco čistě kapitalistického, to znamená nějaká teze o směs. Druhým takovým klasickým příkladem je výzkum, který byl realizován v Maine, a je to, myslím, snadná věc vůbec znát, byl slavný snadná analýza toho, jakým způsobem dochází ke sdílení lovišť u humrů, protože humři se vyskytují na samozřejmě nějakých částech u toho Maine, ale není jaksi jisté na začátku sezóny, kde se budou vyskytovat. Ten lovec, který má štěstí, je námořník, nebo to říct rybář, tak samozřejmě získá momenty, kdy objeví nějaké to naleziště v lovostách, které bude ten lov pravděpodobně, tam bude větší potřeba, tak samozřejmě je otázka, jestli se má o tu informaci podělit. Takže Palmer právě zase v 90. letech rozpěl a realizoval velký výzkum na této základního zjištění, že v malých městečkách, konkrétně v jednom, a teď jsem si bohužel napsal jméno, dochází k tomu, že v tom malém přístavě ta informace není, že se dostala dovnitř toho přístavu, ale hlavně byla rozhlasem vyhlášena na území celého rozhlasu. Zatímco ve větších přístavech samozřejmě ti rybáři mají tendenci dělit si jenom v nějakém uším sociálním, myslím o tu informaci, o nějakou uší, s nějakou užší skupinou svých známých. V tom malém přístavu tedy došlo pravděpodobně díky tomu, že to vlastně malá vesnice s přístavem, k mnohem větší tendenci ke sdílení, která ale zase je těžké tohle extrahovat jako jakýsi příklad. A historicky, protože samozřejmě se jedná o moderní vesnici. Nicméně to ukazuje tedy další prvek, který nám sem vstupuje jako nový, a to je jakási reciprocita. Zároveň potom ten výzkum odhalil obrovskou síť různých vlastně velmi komplexních vztahů, vzájemných pomocí, které ale velmi často byly orientovány vlastně na příbuzenské vztahy. Bratranec ulovil více humrů, ale mě nefunguje teď loď, takže já u něj pomůžu, 2-3 týdny mu budu třeba opravovat lodě. A takové do reciproční vztahy velmi vlastně mimotržní, bychom mohli říct, tam fungovaly. Další koncept, ke kterému v otázce, jak vzniká sdílení, hlavně v těch tomu skupinách, které můžeme identifikovat jako přírodní národy, je takzvaný koncept tolerované krádeže. To je teze, se kterou koncept, se kterým přichází Winterhalder v roce 1996, a je to vlastně aplikace na data, která se brala zase v terénu, ale aplikovala ta data teorii mezní hodnoty pro prospěchu. Jistě znáte z ekonomické teorie. S množstvím, jednoduše s množstvím korun, které máte, vám klesá mezní hodnota každé z nich, každé té jednotky. Prostě když mluvíte 30 rohlíků, a nebo si řeknete 30 rohlíků, anebo 2 rohlíky, tak ten jeden rohlík, ta jednotka má pro vás v těchto případech různou hodnotu. S tím, jak roste množství rohlíků, tak zároveň roste údajně ochota vlastně a v tom antropologickém výzkumu dospěli k tomu, že roste tolerance vůči
krádeži, to znamená vůči tomu, že ten lovec, který uloví nějaké maso, se nají a pak vlastně toleruje, přehlíží určitým způsobem to, že mu jeho lovci nějakým způsobem vlastně odepírají to, co ukradlo, ale v zásadě dospívá Lindhauger k tomu, že ty zdroje jsou vlastně využívány k tomuto relativně složitému sociálnímu mechanismu vlastně jinde. A to tím, že ten lovec, který uloví více, tak se získává pomyslné body v jakési sociálitě, prostě získává určitou významnost v rámci sociálního vztahu. Velmi častá, nebo další předposlední věc z antropologie, kterou vám představím, je hypotéza předvádění se. To je hypotéza, které dospěla několik různých věců, ale jedna z nich je Hawkesová v roce 1990, která také psala studii o indiánech Janomemu. A ta přišla na to, že zase při lovu, že dochází k fenoménu předvádění se. To znamená, že ty úspěšní lovci předvádí různou formou to, že úspěšně je lovili. Ten fenomén té hypotézy předvádění se stal dost významný a zkoušel zkoumat i v jiných polích, jiní antropologové, antropoložky. Například, myslím, na Nové Gvineji jeden kmen, kde se muži kromě lovu také předvádí v kvůzovkách v pěstování jednoho druhu zcela nepoživatelného ovoce a jde o velikost, co se podaří pěstovat. Samozřejmě tato teze, nebo to hlavní, co se zná Hawkesová sdělit, bylo to, že přišla na signifikantní významnost nebo na tendenci zaměřovat lov na to, co přichází v jakémsi větším balíku a také je to méně očekávané. To znamená právě na větší zvěř, na zvěřinu, na prostě větší zvířata. A toto tedy vlastně symbolicky mnohem větší významnost na ulovené prase oproti řetkvičce, pak využívají ti muži vlastně v převedené formě při získávání sexuálních partnerek nebo partnerů v reprodukci, tedy možná také spíš k ustavení jakéhosi významného sociálního postavení. Tohle to jsou tři příklady analýz jakýchsi zbytkových rudimentárních forem toho, čemu říkáme přírodní nádoby. Já se pokusím trochu tu interpretaci, kterou si zároveň představil, zpochybnit v té druhé části. Už totiž například Minegal přichází s reinterpretací toho, s čím přichází ta hypotéza předvádění se. Ten totiž tvrdí, že to předvádění, a studoval to na lovcích národa Fubu, taky myslím na Nové Gvineji, dochází k závěru, že ve skutečnosti to předvádění se je výrazem specializace. To znamená, že ta skupina, že to vlastně nástroj sebe, reflexe té skupiny. Ti lidé tím, že předvádějí velké úlovky, v tu případě toho národa Ubu se vlastně specializují vždycky lovci buď na lov ryb, nebo myslím divokých prasat. A má to vlastně za cíl právě posílit adaptabilitu té sociální skupiny v tom daném prostředí. Prostě vytvořit dostatečně širokou paletu nutričně hodnotných vlastně příjmů bílkovin. Tak, prostě na konci 90. let se v té evoluční biologii velmi prosazuje takový celkový náhled, který nám vlastně říká, že každé jednání, když to hodně zjednoduším, je možné vnímat jako sobecké. I jakýsi altruismus, velmi často tito antropologové tvrdí, že je vlastně jednotlivé sobectví. Buď ti lidé chtějí získat sexuálního partnera, zvýšit tím svůj atraktivitu v sociální skupině, anebo posílit pozici v nějakém více či méně formalizovaném statusovém žebříčku v té dané skupině. Naštěstí se ne všechny ty interpretace vydávají tímto směrem. Existuje i, nebo naštěstí pro naši konferenci, existuje i výzkum, který je velmi významný. Autorem toho týmu, podělal jsem celý, byl jednom hlavním vedoucím toho týmu, byl antropolog Caporel, který vytvořil experiment, to experiment, který byl aplikován na západních společnostech. Vytvořil několik různých skupin, kdy mezi těmi lidmi, kteří byli v těch skupinách, neexistovalo žádné příbuzenství, ani žádná záruka reciprocity,
ty lidé vzájemně osobně nevěděli, pouze věděli, že jsou členy jakési skupiny. No a dostali úplně jednoduchou otázku k vyřešení. Každý z nich dostal $5 a měl dvě možnosti, pak ve třech variantách. Buď si ty peníze nechám a zůstanu $5, to je velmi důležitá podmínka, zůstanu $5, anebo ty peníze dá do společného banku a pokud bude v tom společném banku dostatečný obnos peněz, tak zpátky dostane $10, to znamená, jak si vydělá 15. Pět. Každý den vlastně má jakýsi dostane zisk, ale bez ohledu na to, zda ten daný člověk dal nebo nedal. To znamená, situace jednou, kam máte $5, buď si je necháte, nebo jdete do banku. Pokud do toho banku přispěje dostatečný počet lidí, tak každý dostane 10. Ale každý bez ohledu na to, zda do toho tak přispěje. Klasická ekonomická teorie nás učí, a výsledky byly naštěstí překvapivé, že optimální zachování se v tomto případě do toho banku nevložit a nepodstupovat to riziko. To není klasická taková ta hra, které byly hrány tady prostě, myslím, že jako bylo i z něho téma podobně, protože těch $5 ten člověk mu zůstává, on vlastně mu jediný nedá, tak si obnáší $5. To znamená, že optimum jako optimum se zde jeví po analýze, po úvaze. Já se domnívám, že ty naše ekonomické analýzy jsou jaksi pokroucený kapitalismem, tedy to optimum je dezercí. Ovšem výsledek byl opačný. Lidé přispívali a přispívali v nečekaně vysoké míře. A ještě více přispívali v momentě, kdy spolu mohli komunikovat o té věci. Jo, kdy mohli se společně sejít, promluvit si, ale potom anonymně se rozhodnout. Jo. Takže při té standardní situaci, kterou jsem popsal, ten počet těch, kteří se podělili a dali peníze do banku, byl 52%, nebo 59%, pardon, a při komunikaci se to ještě zvyšovalo. To znamená, že se vlastně tady tím výzkumem potvrdil altruismus, celé nesobecké jednání, protože ti lidé nemohli počítat s tím, že se to vrátí jako vlastně adaptace, jako adaptační nástroj té skupiny. Teď skočím trošku do jiného tématu a nakonec se pokusím udělat syntézu, jestli na to vyjde část tedy. Jak tedy vznikl kapitalismus? Jak vznikl režim ekonomicko-hospodářský, ve kterém žijeme? Samozřejmě podle mého jednoznačně sedí na teze, že je to hospodářský režim, který se rozvíjí z moderní společnosti, s modernitou. Samozřejmě již před kapitalistických společnostech existují prvky, které můžeme označit jako kapitalistické v různých podobách. K výkladu toho, jak vzniká kapitalismus, se slouží veliké množství určitých modelů a jeden z takových nejklasičtějších je jakýsi komercializační model, který velmi výrazně poznáte podle toho, že se drží v tom svém vyprávění teze o jakémsi porodnickém spojení kapitalismu s městy, s buržoa, s nějakými hodnotami spojení s těmi renesančními italskými městy a tak podobně. Jak tedy můžeme vnímat tento komercializační model? Ten vlastně tvrdí, nebo takhle, pokud díváme kapitalismus tak, že zboží a služby jsou produkovány kvůli změně a zisku, tak zároveň se vlastně jako hlavní vlastností kapitalismu jeví jeho závislost na trhu jako určující sociální instituci, která intervenuje a skrz praktiky proniká i do dalších oblastí. Především ten trh působí skrze určitá zcela konkrétní pravidla pro život, která můžeme shrnout pod slova konkurence a maximalizace zisku. Ten komercializační model tvrdí, že v kapitalismu vlastně nedochází k žádné kvalitativní proměně, že pouze dochází ke kvantitativnímu navýšení, že prostě komerce, směna, důraz na zisk a tak dále jsou prvky, které jsou přítomné již v předkapitalistických formách, a jsou něco, co vlastně je přirozené pro člověka.
Je to tedy jakousi skrytou přirozenost člověka a ty tržní mechanismy jsou tady vnímány v této tradici jako příležitost k projevení se vlastně lidské přirozenosti. Existuje určitá škola, která ovšem s tímto přístupem nesouhlasí a shodou okolností jednu z knih jeden z autorů, který vydal SOK, tak já jsem měl původ kapitalismu a já budu vlastně krátce referovat o tom, co tam Woodová říká. Ještě významnějším, nebo ne ani tak významnějším, ale původnějším autorem této školy, která se snaží zkomplikovat ten komercializační model a vlastně tím rozpustit tezi o tom, že směna je něco přirozeného pro člověka, je Brenner. První, co představí ta skupina autorů, je to, že kapitalismus, respektive trh, není ani tak příležitost, ale především je to imperativ, který je skrze možná relativně velmi složité, někdy i psychické struktury vlastně formou donucení. A to, co je vlastně klíčové pro vznik kapitalismu, není jenom nárůst prvků, které již byly přítomné, ale je skutečná proměna sociálních vzorců. K jaké té proměně tedy podle tohoto došlo? A oni se odvěří, ta proměna vlastně identifikovatelná nejvíce v tom slavném procesu ohrazování, to znamená v omezování, můžeme říct, obecně sdíleného statku půdy. Tou tezí je tedy vlastně to, že kapitalismus nemá svůj původ ani tak ve městě a v nějakých buržoá hodnotách, ale v agrárním původu kapitalismu a že navíc je kapitalismus v té nejostřejší podobě identifikovatelný nebo je možné spojit jeho vznik s Anglií. Zároveň představuje skutečným radikálním kulturně sociálním zlomem ve vzorcích interakcí mezi člověkem a přírodou, mezi lidskou společností a přírodou. Po tisíce let totiž samozřejmě zajišťuje, teda je to ta hodina a 15 minut asi, ale zajišťovala člověku to, co potřeboval pro své přežití, to, čemu říkáme zemědělství. Tomu zemědělství, základnímu modelu vlastně sociálních vztahů, to znamená, že někdo pracuje na půdě, také odpovídalo sociální rozvrstvení společnosti, které bylo s určitými odchylkami v zásadě velmi jednoduché. Na jednu stranu zde byli pracující, kteří pracovali na té půdě, na druhou stranu zde byla skupina obyvatel, která se přivlastňovala jejich práci. V podstatě otrokářský režim sem zapadá stejně jako nějaký feudální nevolnictví s tím, že se liší ty formy toho přivlastnění. To, co je ovšem klíčové, je, že to přivlastnění zde v obou těch režimech nastupuje mimo ekonomickým způsobem. To přivlastnění, toho, jak ta skupina třeba feudálů získává výdobytky práce těch skupin, na té skupiny zemědělců, k tomu přivlastnění nedochází v ekonomické oblasti, ale v oblasti jiné, mocenské, politické, v oblasti vlastně neekonomické. Například v raně moderní Francii se rozvíjí celkem složitá daňově úřadová struktura, která později vrcholí v tom úřad, v tom státu, že ten říkáme absolutismus. Kapitalismus ale přichází se změnou v této oblasti, protože tam dochází k přivlastňování na základě ekonomických nástrojů a zároveň dochází k vyvlastnění vždycky se rozčiluji, když někdo nezvládne svůj příspěvek a dneska se mi to teda stalo velmi měrou vrchovatou. Třeba se to vlastně diskuzi, já to zkusím zakončit. Brenner s Woodovou ukazují, že v Anglii už od 11. století můžeme identifikovat procesy takové vzájemně antagonistické. Na jednu stranu tam dochází k určité politické centralizaci ve státě, který je, ta centralizace je pak potvrzena po té slavné revoluci v roce 1688, ale zároveň s tím přichází určitá demilitarizace aristokracie na rozdíl od Francie nebo Německa. To znamená jinými slovy, ty jednotliví pozemní vlastníci ztrácí militantní sílu, no, vojenskou sílu.
ale zároveň dochází k posilování právě toho vlastnictví, respektive centralizovaného vlastnictví půdy. Postupně tam už i od 11. století vzniká fenomén, kterému je možná říkat vlastně nájemné obdělávání. Prostě vzniká, nejsou tam rolníci, ale spíš jsou tam už od 11. století většinově nájemci. Dokonce slovo farmer původně znamená nájemce, nikoliv tedy pěstitel. Co se tím děje? No, především to, že tady je vlastně malý vliv mimo ekonomické moci. Tím, že už od 11. a 12. století tam vzniká nájemní vztah velmi často, tak vzniká zároveň pronikání tržních imperativů do vlastně vztahů, které jsou běžně vnímány jako feudální. V 16. století ty prvky, které už můžeme vidět od 11. století, se radikalizují a změní se náhled na nájem. Vlastně se objevují i zeměměřiči, kteří mají za úkol vypočítávat rozsah pozemků a vlastně začíná do výše nájmu, který do té doby byl velmi často určován nominálně, navždy. Občas to objevují v těch historických filmech, kdy se, myslím, že to byl jeden z těch filmů ze Skotska, ne statečné, ale ten druhý, jeden z těch konfliktů, proč tam vstupuje ten člověk do války, je takže mu chtějí zvýšit nájem na základě vlastně trhu. Na základě toho, že někdo jiný má vyšší výnosy. To znamená, to, co přináší ta změna v Anglii, je vlastně úplně nová koncepce vlastnictví. Postupně dochází k erozi starých zvykových praktik, staré zvykové regulace v těch takzvaných občinách, kdy v různých krajích měl různou podobu, ale velmi často ta regulace obecně vlastněného pozemku byla regulována tím, že bylo za úkol zajistit život dobře postavený a zároveň velmi často tam byl zohledněn nějaký spravedlivější režim, existoval tam fenomén nebo institut společné pastvy, pak tam existoval fenomén možnosti nějakých obecně sdílených lesů, kde lidé mohli volně sbírat palivové dříví, existoval tam fenomén papírkování po sklizni, že bylo možné přijít a sbírat nějaké zbytky. To znamená, že vlastně ta půda, tam neexistovalo jakési výlučné vlastnictví. Zatímco v 16. století v souvislosti s procesem ohrazování se právě objevuje diskuze o povaze vlastnictví, kterou nejostřeji můžeme vidět u Johna Locka, klasického autora liberalismu, který ve své teorii akvizice vlastně zobrazuje to, co stálo pod, co podřídilo, co podložilo vznik kapitalismu. Jak víte, Locke byl věřící, tvrdil, že země je zde od Boha a cílem člověka je zúrodnit tu zemi, kterou nám Bůh dal k dispozici. No a abychom mohli zúrodňovat, abychom mohli tedy produkovat, tak musí vznikat jakýsi fenomén vlastnictví. On se ptá, v tom druhém pojednání o vládě, jak to vlastnictví vzniká, dochází k závěru, že vlastnictví vzniká tehdy, pokud příroda, nějaká přírodní entita, půda, jablko, pokud je smíchána s lidskou prací, to znamená, že dojde k utržení nebo k ohrazení, i to je lidská práce. Tím je krásně vidět, že vlastně mimo jiné ta politická filozofie souvisí se vznikem kapitalismu, že John Locke mimo jiné byl taky pozorný vlastně. No, závěr asi budu se nechat do diskuze. Závěr je to, že se domnívám, že právě u Locke se vlastně ukazuje, že to, co zdůvodňuje ohrazování, co zdůvodňuje vyvlastňování veřejné půdy, bylo v zásadě argument zvyšování produkce, jakýsi improvement. Mimochodem, generálově slova improvement je také velmi zajímavá, protože od začátku je to ze starofrancouzského slova, které označuje také zisk, takže to zlepšení znamenalo původně zvýšení zisku. A právě John Locke vlastně zdůvodňuje ohrazení za vyvlastnění veřejně sdílené půdy právě tím ziskem. Tím, že někdo začne produktivněji na té půdě pracovat, v ten moment je legitimní to ohrazování uskutečnit. No, tady se právě domnívám, že
vězí jádro toho, co by měl současný antikapitalismus vlastně dělat. Antikapitalistické skupiny sociálních hnutí by se měla snažit vlastně rozvinout vlastní politickou filozofii a vlastní etické argumenty, reetizovat argumentaci, která naopak zdůvodní existenci obecně sdílených statků, a to nejenom těch, které běžně vnímáme, právě software, to, co třeba tematizují piráti a tak dál, ale i třeba věci, které běžně máme tendenci nevnímat jako něco, co by mělo do komunit spatřit, výrobní prostředky, půda a tak dál. A to skutečně se nechám zjistit. Tak, já děkuji za obšírné uvedení.